A ty nejsi o chýdlu. Na vaši nemají dobrou. Jo, no. Kondomy mám chlapy. No, hele. Nevím, já už tě tam vyžadu. To předtím viděl, že to se žal, víš? Ale ponožky se nosí, jo. To utrhněte, to vám tady jenom překáží. To s těma vlasama byste ještě neuměl? Cigara kála upadla. To je repičná rána, to je lepší rána.